Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k nim můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Dobrý den, jsem ráda, že jste mě pozvali mezi sebe. Děkuji panu Vébrovi za to, že tu mohu strávit s váma dnešní den. Já jsem Alena Vytázková, pracuji od 17 let, přes 40 let mám za sebou práci v energetice v plynárenství a posledních 6 let jsem pracovala ve funkci předsedkyně energetického regulačního úřadu, to znamená ve státní instituci. Předtím všude jsem vždycky dělala v biznisu, anebo jsem i několik let soukromně podnikala. Podotýkám, že velmi úspěšně. Proč jsem tady a proč se jmenuje můj dnešní vstup Nerovný boj s mafií? Netušila jsem nikdy, že se nacházíme v takovém státě, kde mafie, já to si dovolím takto nazvat, má navrch. Zjistila jsem to až na energetickém regulačním úřadě. Já vám řeknu, co to energetický regulační úřad vůbec je, protože před mým vstupem se o něm ani moc nevědělo. Je to instituce, která má za úkol nastavovat regulované ceny v oblasti energetiky u takzvaného přirozeného monopolu. Tím přirozeným monopolem jsou ti, co vlastní trubky, dráty, takže elektřina, plyn, protože tam víc postavit nelze a ten jediný, který to vlastní, tak vytváří do jisté míry přirozený monopol. A tam je úkol toho regulátora ty ceny nastavovat tak, aby byly přijatelné nebo aby tam byly náklady, které ten regulátor uzná a které ten spotřebitel platí, čili to je jedna jeho část. U těch regulovaných cen elektřina, plyn, distribuce, přenos, přeprava, to všechno jde do ceny, kterou jste povinni platit. A pak si sami nasmlouváváte dodavatele tohoto média, ať je to elektřina nebo plyn, už sami si vybíráte, kdo vám bude dodávat. Pak má za úkol stanovovat tzv. Věcně usměrňovanou cenu pro teplo, protože teplárenství je jedno z největších vůbec v Evropě, v České republice, kdy z centrálního tepla nebo z centrálních tepláren se dodává teplo asi pro 2,5 milionu obyvatel, čili jsme měli tento systém velmi sofistikovaně postavený dříve a ještě stále funguje a využívá se, tak aby zase nedocházelo k tomu, že ten monopol, kde je ten spotřebitel na to teplo napojený, si bude dělat, co chce, tak ten regulátor by měl ty věcně usměrňované ceny, to znamená říct, co do té ceny ten dodavatel tepla může dát a to ostatní by tam dávat neměl a nesmí. Když se na to při kontrole přijde, tak ty peníze musí vrátit spotřebiteli v té výši a ještě v té výši musí zaplatit pokutu. Tak to je to, co by měl dělat. Pak je tu další oblast a to je obnovitelné zdroje. Podpora obnovitelných zdrojů, které jsou dány zákonem, které to jsou a které se podporují, tak zde regulátor stanovoval výkupní ceny a pak tato částka je povinna platit každý spotřebitel ve své faktuře za dodávku elektrické energie. Takže to je to, co by měl dělat. A když jsem nastoupila, tak jsem tam měla za úkol, že došlo k nějakým krokům, které byly velmi rozjařilé, když to tak nazvu, především v oblasti fotovoltaik, že došlo k boomu a že se to musí teda dát nějak do správných kolejí a nemá se připustit další možný boom, který se očekával v jiném médiu, kdy se snažila stejná skupina, která vytvořila vlastně tento, já tomu říkám, tunel do veřejných financí, udělat další tunel do veřejných financí. Takže jsem nastoupila do úřadu, kde zrovna nebylo pro mě příjemné prostředí, protože
i část zaměstnanců toho úřadu byla velmi úzce spjata s lobbym a se skupinami, ať už to je politicko-lobistickými, a byli propojeni a připravovali věci, které byly ku neprospěchu spotřebitelů, ku neprospěchu Česka. Takže v tomto prostředí jsem samozřejmě začala pracovat a nebylo to jednoduché, protože jsem začala dělat jeden krok za druhým, tak abych prostě zamezila dalším možným tunelům. Ten další, co se připravoval, se jmenovala biometan. Připravoval se v zákoně, v novele zákona o podporovaných obnovitelných zdrojích. Připravoval se tak, že to bylo jako přes kopírák fotovoltaika. Já bych ještě jenom doplnila, boom fotovoltaických elektráren skončil v prosinci 2010, pak byl konec. A já jsem nastoupila do úřadu v srpnu 2011. Takže já jsem tam předtím nebyla, ani mě úřad nezajímal, byla jsem orientovaná úplně jinak, protože jsem nikdy po státu nic nechtěla. Takže jsem ani nemusela znát energetický regulační úřad a znát lobbysty, kteří se kolem tohoto úřadu točili. Takže já jsem nastoupila nějakého půl roku později, než vlastně ten boom byl dokončen. A v té době se chystal tiše novela zákona o podporovaných zdrojích. Ten původní zákon byl zákon 180 z roku 2005 a ta novela byl zákon 168. Já si to teď spletu, a já si vzpomenu. A tento zákon vláda připravila bez biometanu, no a skupinka, která byla už v tom ostřílená, už to uměla, ta skupinka, tam byli vedoucí zaměstnanci úřadu, připravovala takzvaný pozměňovák v parlamentu, pozměňovací návrh, a v tom pozměňovacím návrhu se objevil biometan. To je oblast, kdy já jsem to odhalila, no, oni mě to nechtěli dát, mě šidili, nedávali mě to správné znění toho zákona, takže jsem nevěděla dlouho, že to tam vůbec je. A nakonec to dopadlo tak, že jsem na to přišla, prostě jsme udělali nějaké změny a ty změny znamenaly, že ten biometan dneska neplatíme. Já vám udělám jenom malou vsuvku, co to je. Bioplyn je fotovoltaika na střechách. Biometan je fotovoltaika na polích. Jo, takže tak, abychom věděli, o čem se bavíme. Dalšími kroky, které jsem udělala, tak tyto kroky znamenaly zastavení nebo změna v některých zákonech, a tím zásadním bylo zastavit podporu pro další zdroje od roku 2014. Čili se nám podařilo tím humbukem, samozřejmě, že to parlament a ministerstvo, ale my jsme tím humbukem jako regulátor, když jsem upozorňovala, že jsme se dostali na hranici bilionu, bilionu a půl, co máme platit, ať pro Boha začneme brzdit. Takže se začalo brzdit a já to beru, že to byla záležitost našeho úřadu, že se brzdit vůbec začalo. Takže se zastavilo od roku 2014 pro nové zdroje, nepustil se biometan, udělali se kroky při novele energetického zákona, kdy se snažili dostat do zákona rozdělování fotovoltaik, a tím asi zase 30 miliard by se snížily nějaké odvody do státního rozpočtu. Čili celkově, když jsme to tak sečetli, jenom tak lehce, tak asi 700 miliard jsme našimi kroky, když jsem byla v čele úřadu celých 6 let funkčního období, tak za tuto dobu jsme asi těch 700 miliard ušetřili, které nemusíme platit. Co to asi znamená? Jenom zase tak, ať si uděláme obrázek. Znamená to, že každá rodina, včetně miminek a starců, šetří ročně 3,5 tisíce korun po 20 let, to je asi 300 tisíc. Takže to by se vyhodilo zase pár jedincům někde, já nevím, jestli na Bahamy, já nevím, kde teď žijí. Takže toto se nám podařilo zastavit. Samozřejmě, že takové věci něco stojí. Mně to stálo téměř život. Protože někdo těch 700 miliard chtěl. On je měl připravené, on měl na to projekty. To byly jeho peníze. A ta zlá vytázková na to šáhla. Takže jsme se dostali do situace velmi krátce po nástupu na úřad, že jsem dostávala výhrůžky, ať odstoupím, ať odejdu, ať zmizím.
Možná, že to začalo skutečně 2 měsíce poté, co jsem nastoupila v srpnu 2011, kdy jsem začala dělat kroky, které jsem chtěla, já jsem nechtěla jít do minulosti, já jsem chtěla prostě nastavit čistý stůl, mantinely, zastavit další věci. Byla tam třeba zákon o veřejných zakázkách, kdy jsem prosazovala, aby distribuční společnosti, ti, kteří mají platbu od spotřebitelů, jako od nás všech, tak ať přes ty svoje dceřiné společnosti soutěží to, tu dodávku, ať tam je soutěž. Proč? Já udělám takový příklad, ale skutečně neberte mě úplně za slovo. Plynoměr, elektroměr. Oni ho nakoupí za 500 a přesto svoje dceřinou společnost to prodávají pak za 5000 a těch 5000 pak jde jako náklad do ceny pro konečného spotřebitele. Jako příklad, jo, kde ty marže nějak běží. Takže já jsem nechtěla, já jsem říkala, je tu zákon o veřejných zakázkách, tak fajn, udělejme to, jak to děje v zahraničí. Já vám nechci hovořit, že se zbavíte svých dceřiných společností, protože je máte rádi, nechme je. Nechte si, co chcete, ale kupujte si od dceřiných společnosti, ale když to bude bez soutěže, tak to nedávejte do nákladu pro konečného spotřebitele. No a to jsem poprvé slyšela, tak Vitáskové už bylo dost. A bylo to 2 měsíce po nástupu. Pak samozřejmě to všechno narůstalo, tady toto neprošlo. I když jsem žádala ÚHOS pro podporu pana Rafaje, tak si myslím, že se velice vylekal, že jdu hlavou proti zdi, když si takové věci. Já jsem si myslela, že to je správné, že státní úředník to má dělat, že to má v popisu práce. No, takže to neprošlo a my jsme bojovali dál, pak ten biometán, jedna věc za druhou. A dostalo se to až do situace, že skutečně ten nátlak na mě, abych odešla, byl už tak silný, že jsem se obávala o svůj vlastní život. Nicméně ještě jsem to stále brala statečně i se svými nejbližšími pracovníky na úřadě. A pak, když jsme dostali informaci, že se vytvořila skupina, kdy se vybírá na dehonestaci úřadu a moji likvidaci finanční prostředky, ta skupina byla stvořena z určité části solárních majitelů solárních elektráren. Údajně to byli ti, kteří měli výrobny nad 1 MWh, kdy měli takový paušál 300 000 na MWh. Tak když jsme tu informaci dostali, takže jsme si to začali počítat, tak kluci tam ode mě a říkám, tak mě spočítejte, kolik se na nás vybere na naši likvidaci. Tak spočítali, že 340 milionů korun. Takže to už bylo takové silné kafe. Pak jsme počítali, říkáme, a všichni nedají, všichni nejsou takoví, takže i kdyby dali jenom třetina, tak pořád se bavíme o šílených penězích. Mělo to být taky samozřejmě na média, na dehonestaci přes média. No a tak to pokračovalo dál až do chvíle, kdy jsem zveřejnila, už se vědělo, že dělám audit na výkupní ceny na fotovoltaiky, protože byly zprávy, že ty výkupní ceny jsou stanoveny nad rámec zákona. Tento audit prokázal, že byly stanoveny v dřívější době nad rámec zákona. Zhruba jsme to propočítali, jedná se asi o 162 miliard korun, takže jsem chtěla sjednat nápravu, informovala jsem vládu, že část miliard odtéká na neznámé účty, do neznámých teritorií, že může být ohrožena bezpečnost naší země, protože ne všechny země byly z Evropské unie, kde ty peníze odtékaly, že to jsou akcie na neznámé majitele. A začala mašinérie, která nemá obdoby. Ta likvidace pak nabrala trošku jiný ráz. Dostala jsem policejní ochranu, o kterou jsem prosím nežádala, já jsem ji nechtěla po nikom. Dostala jsem ji nasazenou v noci na dálnici. Měla jsem ji rok, první 3 měsíce zostřenou. Ta zostřena znamená, že máte řidiče, ochránce s autem a za váma jezdí auto se samopalníkama a vy z toho auta nemůžete vysednout dřív, než ti samopalníci neskontrolují. Pak vám bouchnou do střechy auta a vy můžete vystupovat. Mezitím máte celou skupinu bydliště nebo tam, kde jedete, kdy vám to hlídají 24 hodin. Takže v tomto režimu jsem žila, prosím, rok. V demokratickém státě jako vysoký státní úředník. A já se ptám, je to možné? Je to možné? A já jsem prosím neudělala vůbec nic. Já jsem jenom zabránila tunelářům této země, aby sahali na naše peníze.
A pokračovala jsem dál, takže mě nezastrašili. Tak nasledovalo samozřejmě obvinění, obžaloba, odsouzení a to stále za přísného dohledu státních zástupců, policie, soudců, vlády této republiky, to tam byl už pan Sobotka, který asi dbal nad spravedlností. A když viděli, že já tam pořád jsem, že mě to nezlomilo, že mě nezlomilo obvinění, že mě nezlomily zásahy policie na našem pracovišti. Já vám popíšu první zásah, protože já jsem nevěděla, že to je možné. Já jsem si myslela, že to je jenom ve filmech. Měli jsme poradu na úřadě, asi 12 lidí, ředitele odboru, prostě pravidelné porady, takže věděli, že jsou. Otevřou se dveře, tam stojí 3 chlapy. Ukážou průkaz, to je správný jo, znak, ale já bych to stejně nepoznala, protože já to neznám, já jsem to viděla poprvé v životě. Že paní předsedkyně, pojďte s náma, já jsem nevěděla, co se děje. Vedle mě ukázali, že mají prohlídky nebytových prostor a počítačů a všeho, tak jsem si to chtěla přečíst. To mě řekli, že já si přečtu až pak, že to musím podepsat. No prostě přišlo tam asi 12 lidí a pak ředitelku odboru licenci, která tam byla velice krátkou dobu, tak tu později ten den, teda za pár hodin, odváděli před všemi zaměstnanci, kteří museli jít na chodbu, aby to viděli, tak ji odváděli, prosím, ji chtěli spoutat do medvědu. Jestli víte, co to je, já vám to popíšu, jo, je to takový ten hrubý pás, kde máte spoutané ruce. Ta paní má asi 1,50 m, váží asi 40 kg, takže ji toho medvěda nemohli zapnout, protože on na dětské postavy není. A oni tu zoufalou ženskou, která má odpracováno, která tam přišla dělat, napravovat chyby, oni tu zoufalou ženskou, která je prosila, ať ji nepoutají, že jim přece neuteče, tak těch 12 chlapů ji takto vedlo. O čem se to chceme bavit? A to jsem si v té době myslela, že něco vyvedlo. Tak jsem ještě říkala, pro Boha, je to můj nejbližší, nebo nejbližší je to spolupracovník, kterému věřím, znám ho tolik let, perfektní pracovník, jo, vždycky prostě absolutně vysazována na práci, poctivá. A jsem říkala, pro Boha, tak ji odvádí policie, to, co, jestli mě zklamal tento člověk, tak já tu nemůžu být, jo, protože jak mám věřit ostatním, když tady tito lidé, o kterých si myslím, že jsou rovní, že jsou jo, pracovití a odvádí je policie. Takže já jsem celkem jako byla z toho zklamaná, že mám na úřadě lidi, kteří mohli spáchat takový nějaký zločin. Já jsem nevěděla ještě, co spáchala. Pak jsem stále nevěděla do chvíle, než jsem dostala asi za 5 měsíců obsílku, že jsem obviněna. Na to hledím, doma jsme se na to dívali. Muž mě říká, ty to je nějaká nová hra od Zimmermana? A já říkám, ne, to je moje obvinění. A on říká, to si děláš legraci, to je blbost. A já říkám, ne, to je moje obvinění. No tak jsme to brali jako blbost, že státní zástupce se na to podívá, musí to shodit ze stolu. No takže se samozřejmě nestalo a pak jsem začala pochybovat, říkám, doprčit to, já jsem prostě opravdu nic neudělala, absolutně nic, ani náznakem, ani myšlenkou, ani ničím. Tak jsem už začala pochybovat i o tom, že něco provedla ta Schneiderová. No a to se plně potvrdilo v průběhu několikaletého soudního procesu, který vás vyčerpává. Fyzicky, psychicky, finančně, společensky, rodině, který vás zničí za ty roky. Já se v tom potácím 6 let. Takže tam jsem zjistila, že ona opravdu nic neudělala, že nic nevzala, nic neprovedla, že prostě se postavila mafii, která po ní chtěla odsouhlasit nějaké jiné rozhodnutí, než ona měla podklady. Ona vzala podklady, ty vyhodnotila, rozhodla. Takže jsem viděla, že ten systém je opravdu úplně jiný, že ten systém je propojený od těch nejnižších struktur až po justici. Proto ta moje přednáška se jmenuje Nerovný boj s mafií. Já bych možná ještě na dokreslení, abyste věděli, v jakých řádech se pohybujeme, tak podpora na obnovitelné zdroje ročně dělá 45 miliard korun. Z našich peněz, jo, ať víme, máme to na účtenkách, je to zelená energie, za kterou platíme povinně, když ji třeba někdo řekne, že ji nechce, že chce radši tu levnou, tak to tam musí ten poplatek mít.
Tento poplatek vzrostl. V roce 2006 to bylo 26 korun. Nyní je to 850 korun. Vy z toho platíte asi 495 korun, to jsem ještě já zajistila, aby se zastropovalo pro občany a zbytek šlo ze státního rozpočtu. Takže ale celkově to je jedno, jestli těch 22 nebo 25 miliard ze státního rozpočtu by mohlo jít třeba na důchody, jo, já dělám legraci, ale prostě jde to zase z našich peněz. Takže toto se platí po dobu 20 až 30 let, bude to dělat asi bilion 200 miliard korun. Bez toho, co jsem já zastavila, kdyby tam bylo to, co jsem, tak je to podstatně víc. Cena silové elektřiny je asi korunu. My platíme za výkupní cenu těch fotovoltaik z toho ledna, nebo z toho roku 2009-10, 15 korun. Nárůst ceny za zelenou energii je 3000%. Já nevím, jestli je to málo. Já nevím, co pořád chtějí. Mají málo, stále chtějí některé projekty prosadit a tím, jak jsem skončila na úřadě, protože mě skončilo funkční období, tak hádejte, kdo se tam vrátil do rady. Tak ho se vyhodila. Prosím? Ano. Ano. Dokonce se tam vrátil ten, který počítal ty výkupní ceny pro fotovoltaiky, ty vysoké výkupní ceny. Takže je v radě. Když ho tam najmenovali, je to pětičlenná rada, to je změnou zákona, protože já jsem byla předseda, měla jsem místopředsedy, pak řekli, to je špatně, budou tam radní, budou mít vysoké platy a oni teď jsou všichni radní, všichni jsou jako na nějakém postavení. A ten jeden je konkrétně ten, co počítal ty výkupní ceny, které se nepovedly teda spočítat, jak jste slyšeli, i audit BDO potvrdil. Dokonce bylo na to trestní oznámení senátora Čunka, že ty ceny jsou cinknuté. A když to šetřila policie v Hradci, tak tam se nás dotazovali, my jsme tam dávali podklady. A mně bylo divné, že chtějí takové divné podklady. Já říkám, když to neprokazuje, co ty ceny jako znamenají, že jsou fakt cinknuté. Tak jsme jim tam poslali ten audit. On zrovna byl dokončen, tak jsem jim ho poslala. Co myslíte, že se stalo? No nic, bylo odloženo. Takže jsem pak ten audit vzala, nechala jsem z toho udělat prostě podklady a podali jsme trestní oznámení, které bylo velmi dobře popsáno, k jakým škodám došlo, bylo to tam všechno sepsáno. Výsledek byl, že se tím zajímal samozřejmě státní zástupce. Nejdřív byly dotazy na několik stránek, že jestli to není pravda, tak mě zavřou na 1000 roku. To, co tam dáváme, ten podklad, takže hádejte, jaký státní zástupce to dostal. No ten, který mě pak stíhal. Takže, a ten to shodil ze stolu, že se nic nestalo. Takže se taky nic nestalo. Je 162 miliard se nestalo nic. Nikoho to nezajímá. To, že jsou do tohoto procesu zapojeni samozřejmě i politici, protože jinak by nebylo možné, aby to takto bylo kryté. To je jasné, to víme všichni. A já jsem prostě brala, že aspoň budou tolik slušní, že nebudou se snažit za své zločiny zavírat nevinné lidi. No prostě nejsou. Oni potřebují ty nevinné lidi, kteří na to přišli zavřít, aby je aspoň odstrašili, anebo aby jim zalepili pusu. Navždy. Protože mě když obvinili, tak pak všechny podklady, které jsem dávala státním zástupcům nebo policii, protože se tam nacházely věci, které byly trestního charakteru, tak se bralo, že to je obrana obviněné, obžalované, odsouzené. Takže všechno. On si to zametal. No a když se mě pořád nemohli zbavit, jo, a to už pak byly nátlaky další a další, ať odejdu z toho úřadu, protože potřebovali dělat ty velké věci a já jsem jim tam stála v cestě, tak pak byla taková legrace, že změnili zákon. Změnili energetický zákon, aby se mě mohli zbavit. A změnili ho v průběhu vlastně toho mého funkčního období.
No a to byla taky hezká taškařice, protože brali, že tak co, tak je souzená, čeká na rozsudek, lidi taháme pořád, když není jednou za 14 dní na výslechu, tak prostě neví, že je život. Takže ji taháme, to přece musí udolat každého. Jak to, že ta ženská ještě pořád nic, tak změníme ten zákon. No a ten zákon chtěli změnit, byla to zákon o státní službě, energetický zákon 1.1.2016 s tím, že do konce února 2016 bych měla končit ve funkci, pokud nepůjdu pod státní službu, kde bych byla okamžitě odstavena, protože jsem stíhána, souzena. Ale já jsem pod státní službu nepatřila, protože já patřím pod energeťák. No oni si mysleli, hoši ve vládě, že prostě mě udolají, no a já jsem se jim postavila celé vládě. Napsala jsem jim všem dopis, každému zvlášť, členu vlády, protože co kdyby ho pan premiér Sobotka nepředal, tak jsem mu napsala, že všem, že jestli budou porušovat zákon, protože to je nezákonné, co se mnou chtějí udělat, takže na ně dám žalobu na všechny. Což oni se urazili, že? Mezitím už mě volal pan prezident, tak se mě ptal, jako co se tam děje. No a než jsem se nadechla, abych mohla žalovat, teda v uvozovkách, tak on to samozřejmě všechno věděl a říká, jestli bude vláda postupovat nezákonně, tak na ně podám žalobu. A druhý den tak nedával informace médiím běžně, tak to médiím dal. No nicméně vláda si řekla, že mě udolá. A teď se čekalo, kdo má pevnější nervy, jestli to podepíšu nebo ne. A byl únor a já stále nic. Tak si mě zase tak nějak jsem dostala zprávu, že bych se na to měla vykašlát a že bych jako už měla nic. Jsem říkala, ne, práce se mě líbí a zůstanu tu. Tak udělali poslední taškařici rozsudek nepravomocný prvoinstančního soudu, byl vyhlášen 22. února soudcem magistrem Alešem Novotným. Za účasti senátu, který mě soudil, kdy jedna členka toho senátu si veselé celé líčení četla časopis Blesk, aniž by skrývala, prostě si ho tam listovala normálně, jako před náma. Takže jsem tam přestala chodit a nechala jsem tam chodit pak už jenom své advokáty. Takže tento soudce mě dal rozsudek 8,5 let s ostrahou, 2,5 milionu pokuta a při vynesení rozsudku řekl, že se sice nic neprokázalo, ale že si myslí. Takže takto jsem byla odsouzena 22. února 2016, kdy skutečně všichni odborníci očekávali, že jsem se za prvé k soudu neměla ani dostat, ale když už mě tam chtěli vláčet těch několik let, aby mě zničili život, takže musím být zproštěna. A já jsem dostala tady tuto pálku. Takže to porazí i slona. Já neříkám, že by to neporazilo mě. Porazilo mě to taky. Ale ne tolik, abych se té svoloči vzdala. A proto svoloč musela na zasedání vlády 29. února, protože byl přestupný rok, potvrdit ten zákon, že prostě já jsem podle energeťáku a že mě nemohou odvolat. Takže jsem zůstala v úřadě de facto do konce svého funkčního období, to je do konce července 2017. Já dokonce ani nevím, proč jsem s nima tak bojovala, protože ten boj byl opravdu nerovný a už jsem věděla, že stojím proti mafii. Ale mě uráželo, že jsem pracovala poctivě celý život, opravdu poctivě, od 17 let. Studovala jsem při zaměstnání, protože bohužel s průměrem 1,1 jsem nemohla studovat, protože babička s dědou asi měli nějaké politické problémy. Takže jsem vystudovala VUT při zaměstnání. Já se můžu každému podívat do očí. Já jsem nikdy nikoho nepodvedla. Já jsem nikdy nic neukradla. Já jsem nikdy nic podivně nesprivatizovala. A ta svoloč mě zničila život, takže jsem s nima bojovala. Zničila život na úkor toho, tak mi jeden poslanec řekl, proč bojujete s tou mafií tady, proč s nima bojujete, proč se zastáváte té mlčící většiny, tak máte za krkem soudy a policajty a tak jste si mohla jezdit Bůh ví kde. Takže tak to smýšlí třeba někteří poslanci.
Ten jeden poslanec třeba smýšlí tak, že mě, no, já nevím, jestli to byla vydírání, úplatek, já nevím, co to bylo, nicméně jsem na to dala trestní oznámení. Takže to dopadlo jak? Já si myslela, že poslanec si to nemůže vůči státnímu úředníkovi dovolit, protože chtěl po mně, ať povolím biometan, že mě udělá nějakou protislužbu jinou. Měla jsem to zdokladováno, dokázáno, protože mě poslali SMSku. A víte, co se stalo? Vůbec nic. Ano, podávala jsem trestní na nejvyššího státního zástupce, ať se to někde nezatoulá, nestalo se vůbec nic, akorát jsem byla u dalšího výslechu. Takže ten můj nerovný boj s mafií skutečně pokračuje dál, protože mě čeká další soud. Ten další soud spočívá v tom, že jsem zaměstnala bývalou nejvyšší státní zástupkyni a mafie se domnívala nebo se obávala toho, že když tam přijde Vesecka, tak ať řádí každý někde, takže přece jenom má obrovský přehled přes celkové právo, přes procesní právo, přes trestní i správní. A že já mám zase obrovské informace toho, co se tam dělo a že to může být pěkný mazec. Takže nastalo nejdřív prostě zaměstnanec ČEZu podal na mě trestní oznámení, že jsem ji zaměstnala, že nesplňuje podmínky pro to, aby mohla vykonávat funkci místopředsedkyně pro právní věci. Pak první policajti, to, se jim to nelíbilo, to brali jako blbost, tak ještě byli takoví, myslím, že byli vlastně, nebo z Budějc, nevím, nebudu jmenovat, ale byli od někud tam. Takže ti to poslali, ať, jako jestli pracuje smlouva, já nevím, nějaké věci. A pak už byli naštvaní, tak nám poslali to trestní oznámení, co jim poslal nějaký ten člověk, abychom věděli, kdo to poslal. No tak jsme viděli, že to je zaměstnanec ČEZu, tak jsem říkal, no tak fajn, tak od tam a to vždycky tak nějak ten vítr vane. No a pak už to mělo rychlý spát, že zásahovka, to zase přijelo jich já nevím 20, prostě zase stejný ceremoniál si přišli pro smlouvu a já mám další zvlášť závažný zločin, protože ona dostávala plat a z toho platu jsme odváděli daně. Takže to pokračuje, jako oni si myslí, že mě udolají. No a já už jsem se naštvala. A já jsem se v tom roce 2016 naštvala poprvé. A to vyšla, ale to jsem měla pro své kamarády, to vyšla brožurka na prahu vězení, kde ještě spolupracoval na této brožurce pan Jemelík jako pracovník nebo spolku Šalamoun, nyní Hammurapi. A tam jsem popsala, protože se mě ptali, co jsi udělala pro Boha, jo? Dostala si prachy, ukradla si něco, jo? Co se tam stalo, trest. A já jsem to vysvětlovala, teď to nešlo, takže jsem to popsala tak, jak to bylo, včetně jména soudce i té paní, která tam si čte ten blesk. A takže to byla první tato brožura. A pak jsem si říkala, to ne, já se musím podělit s národem, já to nemůžu nechat tak. Oni mě nesmí umlčet, já se nenechám umlčet. Takže jsem napsala trilogii, která se jmenuje Solární baroni. Ten první díl se jmenuje Organizovaný zločin. Ten je tady, já jsem to přinesla vašemu, je Organizovaný zločin. Ten druhý díl se jmenuje Připravujeme vraždy. A ten třetí díl je teď u nakladatele a tento měsíc vyjde a jmenuje se Vrazi v taláru. Tyto knihy jsou psány skutečně jako beletrie, románově, jsou tam přezdívky, nejsou tam pochopitelně plné jména a já jsem to pojala něco, samozřejmě, že se nemůžu srovnávat s autory, které teď budu jmenovat, ale pojala jsem to něco jako Černí baroni, kdy se odráží 50. léta, kdy vzdělání a původ byl téměř trestný čin. A bylo to pojato nějaké nadsázce a legraci a někdo se tomu směje a někdo tam vidí skutečně ty 50. léta, jak část obyvatelstva skutečně trpěla pod hloupou nějakou demagogii nějakého politického směru. No a pak jsem tam ještě přirovnávala osudy dobrého vojáka Švejka, kdy zase se mnozí z nás, a taky jsem se tomu smála, protože tam vidíte vždycky tu část legrační a tu druhou, tak u toho dobrého vojáka Švejka, tam jsem viděla já víceméně ty prasečí vozy, ty prasečáky, jak vezou
ty mladé kluky, táty a dědy od rodin zlomené na duši i na těle, zlikvidované fyzicky, jak ta druhá světová válka nebyla ta legrace, tak to Hašek popisuje. Já jsem tam viděla tu hrůzu. A Solární barony jsem se pokusila napsat taky tak, aby ti, kteří se chtějí jenom pobavit a chtějí si to lehce přečíst, tak si to lehce přečtou a pobaví se. A ti, kteří se na to dívají trošku jinak, tak tam vidí to zrcadlo dnešní společnosti. Tu beznaděj, ten humus, který je v této společnosti prosazován jako základ. Je to prosazováno takzvanými elitami, které elity nejsou a nikdy elitami nebyly a ani nebudou. Takže to je tato trilogie, kdy jsem se rozhodla, že psaním se dá spoustu věcí říct a spoustu věcí nechat ve společnosti, já bych řekla, téměř navždy. Tu další knihu, kterou chystám, protože ti, co to četli, tak se mě chodí ptát, a kdo je ten a kdo je ten, a já říkám, já nevím, to je umělecké dílo. Tak jsem se rozhodla, že napíšu knihu, která se pracovně jmenuje, protože ji mám rozepsanou, ve stínu gilotiny a tam dám plné jména i s příjmením. A bude to mít trošku jiný ráz, ale tam se to zvětší ze vším. Takže já bych to možná pomalu se snažila ukončit. Jak máte velkou životní pojistku? Já už ji pak potřebovat nebudu. Já myslím, že právě teď pro vaši rodinu. No, vy si děláte legraci, ale když spadl výtah s partnerem a vyšetřoval to oddělení vražd, tak to zrovna legrace nebyla. Když se našla bedna před mým vchodem s nějakýma drátama a přijeli tam zásahovky a zjišťovali, jestli je to bomba, uzavřeli část Prahy a pancéřované auta tu krabici odváželi, pak zjistili, že to byla nějaká legrace, já nevím jaká, a možná spíš test ochranky, jestli umí všechno najít. Takže to taky vůbec legrace nebyla. A ono to vypadá jako pohádka všechno, ale to pohádka není. Jo? To skutečně, toto je všechno na reálných základech. Ale můžete se u toho i pěkně bavit. A protože jsem začala sledovat pana Soukupa a jeho televizi Barrandov a zjistila jsem, že se nebojí, a zjistila jsem, když tam měl o paní Schneiderové, to je ta, kterou zavřeli, aniž by cokoliv udělala, jenom proto, že zastavila tu obnovu řízení, protože k tomu měla materiály ve spise věci, které podle správního řádu ani jinak udělat nemohla. Tak jsem se rozhodla, když on se nebojí, protože jsem viděla, jak vytahuje kauzy kolem Bakaly, jak vytahuje kauzy staré Agrobanku. Tak jsem se rozhodla, že to tak skončit nemůže, tak to teda ne. Tak jsem začala připravovat a skutečně mám připravenou celou škálu věcí a nazvala jsem to, že vyhlašuji válku mafii. Takže já tu nejsem teď jenom jakože nerovný boj s mafií, ale oni mě rozčilili. Oni mě tak rozčilili, protože já jsem založila navíc ještě institut a tam se dozvídám různé příběhy ze všech možných oblastí. Jo. Setkávám se tady, já nevím, s kolegy, s panem Dlouhým, s panem Oldou. Jo, mám spoustu informací z Lipového kříže, jo. Prostě se to tak nějak sype, že říkám, to není možné, že to ten stát je schopen udržet, jo, že ještě žije. A proto jsem se rozhodla, že rozmotáme klubko solárního zločinu a začala jsem. Takže vychází to právě v tom časopisu Faktor S, protože nikde jinde mě to neotisknou. A bude to vycházet samozřejmě na mém webu, abych to měla. Tady v tom prvním vám třeba řeknu jenom pár bodů, nebo přečtu, ať to je úplně přesně k tomu, co jsem tu sdělila. A pak, že je spravedlnost slepá a ČES nebo jeho bývalý ředitel neřídí tento stát. Další bod. Nechci, aby za zlodějny jiných lidí trpěli dehonestací, ztrátou svobody, vězením a finanční likvidací slušní pracovití lidé, jako je Schneiderová či Chalupa. Jako bývalá předsedkyně ERÚ se stavím za pracovníky úřadu, kteří přišli napravovat chyby,
způsobené při solárním boomu a nyní jsou za to trestáni. Je to zločinnost tohoto státu. Donutili jste mě, abych klubko solárního zločinu začala rozmotávat. A já to udělám. Takže jestli vám to... Ten závěr... Tak, ale já bych ještě nejdřív, protože jsem to neutáhla všechno, ty knihy, my jsme tu vlákem a spacekem, tak jsem aspoň pořadateli přinesla a tady jsem přinesla záložky k těm knížkám, když tak tam je pak kontakt na ten institut a tak, abychom se mohli třeba zkontaktovat, když budeme potřebovat. A teď ty otázky. Děkujeme. Mě by zajímalo, to se opravdu nenašla jediná osoba mezi poslancem a senátorem, která by třeba nějakým způsobem byla pro vás oporou v těch dobách nejtěžších, aspoň třeba nějak kuloárně potichu nebo tak? Ne, to bych křivdila. Byla to strana Úsvit, protože ti jediní skutečně bojovali v parlamentu za to, aby energetický zákon byl zákonem pro lidi a ne tuneláře a šmejdy. Ano, strana Úsvit, v té době tam byl předseda Černoch, oni nejdřív tam měli Okamuru, pak se nějak rozdělili a zůstal tam Černoch, tam byly právě nějaké tyto story. Olga Havlová. Jo, takže tito poslanci celou dobu podporovali energetický regulační úřad a moji osobu, která v té době v čele toho úřadu byla, celou dobu bojovali za to, aby energeťák zákon o podporovaných zdrojích, aby skutečně tam nebyly ty zvěrstva. A tato strana bohužel ve volbách neuspěla a myslím si, že je to škoda. Já mám ještě dotaz, jestli můžu. Jak vám konkrétně pomohl Miloš Zeman? Jestli vám pomohl vůbec? Tak, prosím, pan prezident mě pomohl, protože já to musím dát na pravou míru. Pan prezident byl jediný, který se postavil na stranu občanů, byl jediný, který se zasadil nebo zasazoval o to, aby naddotace nebo překompenzace pro především solární elektrárny, aby se to napravilo. Pan prezident byl jediný, který se rozhodl, že mě neodvolá, přestože všichni chtěli tady z těchto lobbystů a z těchto různých struktur. Já říkám různých struktur, protože to nejsou skutečně politici, kteří by zastávali zájmy České republiky. Takže tam, pokud já mám informace, tak přišlo několik žádostí, ať už mě konečně odvolá, a on to neudělal. A já si toho vážím, protože já jsem nic neprovedla, já jsem dělala jenom kroky, které by měl dělat každý úředník. A to prostě já jsem nastavovala rovné podmínky i pro regulované subjekty, měli rovné podmínky na trhu, aby mohli provozovat svoji činnost, aby měli dostatek peněz na tu svoji činnost, ale aby neměli nadbytek, čili ty váhy, ať jsou vyvážené. A to je skutečně hodně, hodně složité, protože ta síla těchto subjektů je velká. Takže Miloš Zeman pomohl, Miloš Zeman, aspoň jak jsem slyšela, protože jsem to od něj přímo neslyšela, zprostředkovaně z televize, tak mě chce letos vyznamenat státním vyznamenáním. Budete mít nějakou audienci u něj? Budete ho moct navštívit předtím? Ano. To bude výborné. I o tom bychom se rádi dozvěděli, jak to probíhalo a tak dále. Ano, budu mít s ním schůzku, takže já to pak dám na svůj web. Děkuji. Není to skvělé, ale vy jste energetici, já jsem zvolil, jestli je to nemlý, to se ne. Já už nemusím vlastně vystupovat. Otázka, která vám samozřejmě asi vychopu dokonce pocit, že včetně té konečné rozhodnutí, nějaké konečné rozhodnutí, tak tomu dokoncovat nebudu. Je třeba si říct taky jednu věc, jak nové, protože to, že to popíšem, já píšu teď trošku s paní Lorencovou, což je bývalá paní, my jsme se nějak jako dali dohromady z pohledu toho. Ne, čestný člověk. Ano, ona rozpletala, on to opletala. Málem skončila pod vlakem. A mimo jiné. Teď si musíme říct jedna věc, aby se to lidi dozvěděli.
A druhá věc je, jak smluveni, protože nepomůže nám, to, že ho popíšem, nám nepomůže. Je otázka, že se asi budeme muset nějakou formou posporovat. Protože když nás udrží rozdělené v těch hlubinách, tak nemáme šanci. Oni nás zahájí víc výzvou, nebo prostě čas nás... Nebo přejedou na vče, přejedou. Já jsem měl odmontovat na 4 malíce na zadním šrobu, tam na zadním autě, to nedávno. Takže prostě, děje se. Vy jste zaujímal nějaký instituci, do kterého ty lidi nějakou formou zdrůjete, jestli jsem to pochopil. A nebo se scházet s těma hlavama těch sdružení zase, protože to je takový pak rozpad, no. No, otázka je, jestli ten demokratický systém je reformovatelný, protože mám obavu, že jsme se dostali do nedemokratického systému. Vy jste to tu popsal, nefunkční justice, policie pracující pro mafii, ano. A politici, kteří jsou loutky mafie. Ano. A demokratický systém stojí na těchto třech věcech, ani jedna z nich nefunkční. Ano. Takže je z toho rakovinou bojovat. Ne, jak ji vyřešit, nebo ne. No to bez boje to nepůjde. Ale já bych možná k té vodě, protože vy jste mě připomněl jednu věc s tou vodou, tam jsme se možná někdy na začátku střetli, protože já když jsem nastoupila na úřad, tak někdy začátkem roku 2012 jsem na nějaké konferenci, já jsem ten zájem měla skutečně, já jsem to rozjela. Měla zájem, že vodárenství prostě není možné, aby zůstalo tak, je, že není možné, aby bylo 5 000 subjektů, které obhospodařují vodu a 2 000, které ji mají pronajmutou a prostě ten systém tak je postavený, že je špatně. A přišla jsem s tím, že se musí dostat pod regulaci normální a že se musí udělat další kroky, jako je, já jsem tomu říkala velké trubky, malé trubky, něco jako přenosovka a distribuce. A že se to musí prostě udělat kroky, ať se to vrátí zpět a ať to patří státu v plném rozsahu. A to jsem netušila, že to je stejná mafie, jak mafie v energetice. A pak proběhla nějaká velká konference vodárenská v Praze, kde bylo asi 300 delegátů a ta polovina byla pro můj, si mysleli, že se s tím musí udělat, začít dělat pořádek, že to je průšvih, rok 2012. A ta druhá půlka jela tam na té vlně těch zájmových lobbystických, politických svoločí. A oni mě pak někteří volali, dokonce mě to přinesli ukázat, tak konference začínala tak, že Veolia, tam nějaký pracovník, velikánský plakát a tam byla Vitásková v nadživotní velikosti a on začala poradat tím, toto je náš nepřítel. No tak jsem říkala, tak fajn, takže to je mafie 20. let, někdy minulého století. To přece není možné, aby tak na ukázali, jak to bylo jako že tady toto je náš nepřítel mafie, podívejte se, toho budeme teď likvidovat. Takže já jsem se rozčilila, já jsem pak poslala stížnost na toho zaměstnance té Veolie, že nepřichází úvahu, aby někdy vkročil do mé kanceláře, tak si myslím, že ho pak odsunuli, aby vůbec nebyl vidět, protože já jsem byla hodně emotivní v tom. Takže s tím vodárenstvím. A já jsem se pak snažila, já jsem se opravdu snažila začít dělat kroky tak, ať uděláme nápravu. Tak nejdřív mě nadávali, že co si myslím, že se bude zestátňovat. A říkám, no a co, v Británii to zestátnili, tak co? Tak to nekrademe, to bude... Takže jsem narážela skutečně na ministerstva, které do toho jsou zapojeny, ať to je životní prostředí, zemědělství, prostě mají už tam všichni nějak ty své zájmy, takže jsem narážela hodně silně a jak sami vidíte, tak se mě to vůbec nepodařilo. Prostě jsem v té státní sféře, kde jsem potřebovala, ty spojence jsem je nedostala. Ani v době, kdy nastoupil pak vláda Sobotky, teda pan Babiš, který měl na starosti některé ty ministerstva, tak ani tam se to nepodařilo prorazit. Takže a pak už jsem končila na úřadě. Takže to je k té vodě. A to, co jste řekl, to druhé, tak to jsme tu nezávazně, ještě než to začalo, tak jsme se bavili, že je strašně málo. Když si
je to fajn, když si pošleme mail, když se dovíme, že jaké máme vlasti zrádce v Bruselu, kteří hlasují pro to, ať platíme pokuty, když nechceme migranty. Jo? Je to fajn, když si to mezi sebou řekneme, protože to jinak nevíme. Když se dozvíme, jakou smlouvu podepsal ministr vnitra v Africe. Jo? To je fajn, když se to dovíme i s tím překladem. Jo? Ale na druhé straně jim to nevadí, ať se baví, ať si zakládají spolky, ať si vykládají, ať říkají, jak to je blbě. No tak dříve měli zahrádku, no tak teď chodí klábosit, jak tady to mastíme, a oni jedou dál, aniž by je to vůbec zajímalo. A když už někdo hodně vystrčí hlavu, tak byla Vitásková, no tak ji švitne. Tak kohokoliv z vás zavřou, za cokoliv. Já v té poslední knize píšu ty příběhy, já píšu kauzy, které znám, které skutečně mám doložené. A jim to je jedno, jestli jste natěrač vagónu, jim to je jedno, jestli jste předseda úřadu, prostě jste v cestě na šachovnici, tak jdete. A já se domnívám, že je to strašně těžké spojit, jo? Je strašně těžké zakládat stranu, protože komu věřit, to nejde. Vznikne strana a v tu ránu se tam nahrne parta nějakých prospěchářů a vy máte dobrý úmysl a se vám to začne drolit pod rukama. Takže, a lidé nevěří, už když slyší strana, tak je jim špatně z toho a říkají, jděte do kelu, jdete zase krást. Jo? Takže co udělat? Jo? Ze zhora něco vybudovat nejde. To prostě, to si řekněme, že nejde. Ze zdola? Jak? Pak to musí být skutečně paprskovitě nastaveno tak, že ty máš 100, ty máš 100, ty máš 100 a těch vašich 100 má zase 100. A musí se to rozdělit teda, že to půjde tímto způsobem, anebo 20, jo, to nemusí být 100. 20, jo, prostě ten systém přenášení těch informací a vy si ti obyčejní lidé, kteří mají dneska tolik starostí, protože oni je zadupali do země, pak tomu dají EET, ať ani ta kadeřnice už tam nešmídla ty vlasy za těch pár korun, protože jo, čili tam někde se ztrácí miliardy, je z toho strašná sranda a tam se budeme dívat, jestli kadeřnice skutečně jako účet dala online někde do systému. Takže je to taškařice, jo, a ta taškařice je na ty obyčejné lidi. Si vezmeme, vy jste tu odborníci v každý v nějaké oblasti, exekuce, šmejdi, zákony. Já vám říkám zodpovědně, zákony nejsou pro lidi. Zákony jsou pro tuneláře a šmejdi. Oni je postavili tak, aby mohli si klidně krást a nebyli postižitelní. A ty zákony skutečně i teď, jak se vytváří, tak tam nemáte ochranu. Zákon má být pro lidi, má být srozumitelný, má být jasný, nemá být dvojí výklad, má být prostě, takové mají být zákony, nejsou. A jak z toho ven, jestli si myslíte, že někdo z těch stávajících parlamentních stran je schopen přinést změnu, já říkám třeba jako Orbán v Maďarsku, protože ať jsou na něj jakékoliv názory, jo, já ho neznám osobně, znám trošku okolí jeho, ale neznám osobně, ale vidím, co dělá. On to Maďarsko postavil na nohy. Maďarsko by už nebylo, kdyby tam nebyl Orbán. By se potácelo v takových, prostě to by nebylo. Takže lídr, který je schopen pak skutečně postavit silnou skupinu a mít tam lidi, kteří se nespronevěří té myšlence, je strašně těžké. No. A pak Češi nejsou Maďaři. Češi se víc bojí. No, jsou víc zbabělí a říkají se, no tak to se stalo tomu, mně se to nestalo, jo. A teď mám mu podat ruku, aby neřekli, že já jsem stejný jako on. Jo, prostě ne vždy ten Čech najde dostatek odvahy, aby se za něco postavil. A já se nedivím, protože oni nás tak ubíjejí,
takovými výmysly, jak je možné, že prostě šmejd okrade 80letou babičku na energiích a zničí důchod, úspory, všechno a mu se nic nestane. Zákon je krátký. No tak já to vidím prostě takovéto diskuze, tak jak máme teď. Ale pak ty diskuze musí pokračovat, že máte tu svoji skupinku, i když je to 20 lidí. Je to pořád jako těch 20 lidí to řekne doma, je to 100 lidí, ale opravdu ty informace předávat, protože jsme odříznutí od informací, informace jsou zkreslené, lživé, nepravdivé, myslím z těch veřejnoprávních médií. Já vím, o čem mluvím, protože jsem dala trestní oznámení na Českou televizi. Myslím si, že jsem jeden z prvních, kdo to udělal. Většinou jde stížnost na, nebo žaloba na radu. A taky vám k tomu řeknu, proč jsem to udělala. Oni toho u mě nalhali celou dobu dohromady a já jsem to prostě nechávala. No a teď probíhal ten vrchní soud v Olomouci v lednu letošního roku. A Česká televize v hlavním zpravodajství začala vykládat věci, které nebyly pravdivé. A vykládala o tom mém soudním procesu, že jsem vydala licenci, že to, a přitom já jsem tam v té době vůbec nebyla a ani prostě vykládali něco jiného, než bylo v obžalobě, za kterou jsem byla souzena. A já jsem to ani neviděla, ale začali mě lidi říkat tak, co mě znají, a nebo co mě poznají na ulici. No v televizi říkali, že to tak, jak to vlastně, když jste tam nebyla, to. Tak jsem se naštvala, tak jsem byla ale slušná ještě. Když jsem byla naštvaná, jsem byla slušná. Tak jsem jim napsala dopis, předžalobní výzvu, ať se mě omluví, že tam sdělili nepravdy, že pravda je taková a taková. Teď, že ať se mě omluví v tom hlavním vysílacím čase, že prostě to takto není. A napsala jsem jim pár věd, jak to má být. Jo? No tak oni do 14 dnů se mají omluvit, tam mě napsali dopis, že je to strašně složitý případ, že musí to projednat s právníkama, a že to je tak složité, že potřebuji ještě měsíc, jo. No a já jsem mlčela, já jsem jim nepotvrdila ani to, ani ono, čekala jsem měsíc. A po zproštění, protože to bylo ještě, než mě odpověděli na ten dopis, takže jsem byla zproštěna, tak si řekli, baba je zproštěná, bude ráda, že teď někde, já nevím, omdlí a dostane rakovinu, protože ta šestiletý stres to nemůže přežít a bude od ní klid. No tak baba čekala. A když nepřišla omluvání, to, tak právník říká, tak já říkám, no tak omluva nepřišla, ani nic, jo, žádné to, proč to neudělali tu omluvu. A říká, tak dáme žalobu, já říkám, ne, trestní. On říká, vy jste si zbláznila, trestní na Českou televizi, na toho redaktora, já říkám, ne, na právnickou osobu. A tak advokát říká, ježišmarja, to jsem ještě nedělal. Říkám, všechno musí být něco poprvé, buďte stateční. No tak napsal pěknou žalobu, no, pěkné ne žalobu, ale trestní oznámení na Českou televizi jako na právnickou osobu. No a začal formul. Ten formul spočívá v tom, že já už jsem teda u výslechu byla a oni nevědí, co s tím. Protože tam se nedá vůbec říct, že k tomu nedošlo, k tomu skutku. Takže teď zjišťuji, jak mě to poškodilo. Jo, protože podle výše poškození, výše škody, je výše trestu. Jo. No, takže na výslechu, jako, no, že, to, jo, že ten skutek to tam mají a to, ale jak mě to poškodilo, ať řeknu. A já říkám, tak poškodilo, tak jako si všichni myslí, že já jsem ten solární zločinec, který to tu dělal, protože to tak vyznělo. A prostě mě to poškodilo. Já jsem tam nebyla v té době, já jsem ten zločin prostě nezaložila, já jsem tam nesvítila u toho zločinu, já jsem přišla napravovat, ale napravovat v regulích zákona, ne zase nezákonně, dělat věci, že se budou teda, teď odebíráme licence, tak je budeme odebírat. Jo? Prostě v regulích zákona. A tak ten policista jako říká, no dobře, a budete uplatňovat škodu? Já říkám, samozřejmě, no tak v jaké výši, jako 10 000, já říkám, bavme se v milionech. A tak viděl, že ten trest míří úplně někde jinde. A říká, no ale tak musíte říct, jak vás to poškodilo. Já říkám, podívejte, já o tom nesmím mluvit. No, konec. No, takže
proběhl výslech, nemůžete to vypnout, ten kousek? Já jsem zapomněla, že o tom nesmím mluvit. Musíš to vymazat, Martine, dáš mi no, jenom ten kousek, jo? O tom výslechu. Musíte se pak domluvit, odkač to nesmí no. Už dál být. Tak, takže to je všechno. Rozumíme tomu, stále. Dobrý, rozumím. Máte někdo ještě nějaký dotaz? A tady to si myslím, že musí skutečně od spodu být zájem. No. Teď proběhla informace médiím, že vesnice, které nejsou připojeny na kanalizaci, protože tam neexistuje, že by měly dokládat vlastníci těch nemovitostí odvoz splaškových vod autosystémou na čistých odpadních vod. Ještě k tomu dva roky dozadu. Je na tom něco? Regulace, nebo ne, já kolem toho nevím vůbec nic, nevím ani, jak tam fungují nějaké zákony, neznám to vůbec, takže to neumím, ale vím, že mě kolegové kolem toho psali, takže ti kolem toho vědí určitě hodně, protože jsem dostala nějaké maily kolem této problematiky, ale nerozumím tomu vůbec. Patrik? No, já jsem chtěl říct jenom to, že vy jste říkala, že vlastně nevíte, proč jste to začala všechno dělat a jak to všechno došlo. Já si myslím, že je to tím, že to je prostě normální. Normální jsou ti lidi, kteří to všechno dělají. To je připodobnění do lékařského hlediska, jako třeba nádor na těle, tak tohle to je. Říká ti normální extrémisté. Možná. Prostě je to tím, že to je normální něco takového dělat a něco čemu takovému se bránit. Já moc tady za to děkuju. Jestli můžu, tak bych se zeptal na pár upřesnění pro mě, co se týká té starší doby, protože já si myslím, že tohle to je tak normální, že to jde napříč společností, co se týká rozdělení třeba v politickém spektru názory, že je potřeba se spojovat a i napříč tady tímhletím, protože když se pak lidi rozdělují na základě nějakých politických názorů, tak samozřejmě mají menší možnost tady tohle to napravovat. Ale mě tam jenom zaujalo ten poslanec, na kterého jste podávala trestní oznámení, že poslal tu SMSku, tak to byl kdo? Milan Urban. Ten je známý. A máte pocit, že byste říkala, že jediná strana, která se postavila za ten zákon a za EU, že byl Úsvit, ale mezi těmi ostatními byly ještě nějaké rozdíly, nebo to bylo úplně stejné? Já jsem tam tu podporu nenašla, protože v době, kdy se třeba projednávala novela energetického zákona, který byl totální paskvil, což se následně ukázalo, že byl paskvil, tak pokud vím, tak poslanci Úsvitu chtěli, ať vystoupím před parlamentem, před poslanci, ať objasním ty výhrady proti tomu zákonu, ať tam řeknu ty chyby, ať to poslanci slyší, co vlastně schválují za paskvil, a poslanci to neodsouhlasili, nenechali mě vystoupit, přerušili jednání a mohla jsem teda tam někde v klubu, nějaké zasedačce, kdo chtěl jim říct k tomu, k těm dotazům, ale to zase byli jenom poslanci Úsvitu, kteří to chtěli slyšet. A ti to znali, protože jsem to vlastně vysvětlovala na jejich klube, když mě pozvali. A ti ostatní zájem neměli. Ti ostatní zájem prostě neměli, nechtěli vědět. Já nevím proč, protože jako poslechnout si od regulátora, jaké má výhrady proti energetickému zákonu, který má dopad skutečně na celé spektrum života v Česku, tak mě to zaráželo a uráželo navíc. A pak, když jsem, teda teď tam jsou jiní poslanci, jo, ale když tam vidíte, že tam pustí nějakého Američana na dovolené a všichni nábožně poslouchají a někteří ještě u toho možná já nevím co, a to jsou ale zase poslanci, kteří tam seděli za doby, kdy mě tam nechtěli pustit, takže to zůstanete zaražený, jo, to vám přijde líto. No, to je taková opatrnost, že to až to není opatrnost. Ne, to, že mě tam nepustili, to nebyla opatrnost, oni chtěli schválit paskvil, protože na to byli zvyklí schvalovat paskvil, oni nechtěli slyšet, jaké výhrady tam mám. Ten zákon připravoval to, že úřad bude rok a půl bez vedení. A změnilo se to nějak po volbách?
teďka myslím po těch posledních. To teď jako, ne, já už tam nejsem, že? Já už nejsem na úřadě, takže nedokážu vůbec posoudit. Ještě poslední, nenapadlo vás někdy, že byste sama se zkusila dostat buď na senátorské nebo poslanecké? Já jsem v roce 2016 kandidovala do Senátu na Ostravsku, teda jako nestraník, ale na kandidátce Úsvitu. Vzala jsem si měsíc neplacené volno, abych nedělala to, co dělají všichni, že v práci a to, tak já jsem si vzala neplacené volno a ten měsíc jsem se tomu věnovala, což měsíc je málo, ale na Ostravsku nevyhrála jsem, že vidíte, že nejsem. Vyhrál to vlastně ten nezávislý kandidát, ale podporovaný ODS-kou a všemi, nějaký hasič. A já jsem si myslím, že byla úspěšná, protože jsem v této oblasti, která má, kde je bašta sociální demokracie a komunistů, oba tyto kandidáty porazila. Ale prostě měla jsem na to měsíc, neměla jsem finanční prostředky, neměla jsem billboardy, neměla jsem nic, jenom jsem objížděla, bavila se s občany. A od toho taky plynulo to, že jsem podala trestní oznámení na Bakalu. To byla taky pěkná taškařice. Takže jsem podala trestní oznámení na Bakalu a teď to nikdo nechtěl řešit. Jo? A já jsem měla nějaké dokumenty, co mě tam občané dali, co jim tam vyváděl. A když jsem začala usilovat, aby se to řešilo, tak to nikdo nechtěl řešit, tak jsem to psala všude, jo? Na policii, na státní zástupce. A domáhala jsem se jako stanoviska, tak pak, když už viděli, že to nechci vzdát, tak mi odpověděli, že vlastně se něco šetří a že to ostatní, to, co tam píšu, tak je víceméně rozhořčení občanů z privatizace. Takže se nic nestalo, bylo odloženo. Tak Jaroslav Půca ještě. Jeden názor a jeden dotaz. Prosím vás, nezdílím vaše přesvědčení, že český národ je zbabělý. Co já mám zkušenosti za ty roky, co běhám po světě, tak český národ je hrozně chcavý. Jestli to tak můžu říct. Vy jste použil trošku jiný. Že oni zatím nad těmihle věcmi jenom mávají rukou, protože vědí, že objektivně se máme čím dál tím lépe, ale cítíme se stále hůře. To je výsledek jednoho průzkumu. K čemu chci dospět? V tomto kontextu je-li to tak, tak zaplať vám to pánu, to, co vy uděláte, protože vy chcení Češi se opravdu zamyslí nad tím, že by mohli ušetřit 3,5 tisíce ročně. Na osobu. Na osobu. Takže díky moc vám, díky tady panu Novotnému, té další, vy ani nevíte, co všechno pro ty lidi děláte. A to je dobře, ještě byste jim poslali faktů. A teď, prosím vás, jsem rád, že zastáváte názor, že zákony jsou vyloženě zglejšaltovaný, ale oni nejsou všecky. Třeba zákon o účetnictví potom ani pes neštěk. Takže ten je ještě celkem normální, pokud ho znám. Ale co se týče zákonu o DPH, no tak o tom už toho dost napovídala paní Lorencová, a tam je to celkem jasný. Tam to bylo zglejšaltováno téměř na 100%. To mám hodně. A já mám na vás dotaz, nakolik byl zglejšaltován energetický zákon před rokem 2010, když se to tam tenkrát tato zlodějna na občanech ČR koncipovala. Bylo to taky skoro 100%. Já úplně to neumím vyhodnotit, tak ta otázka byla položená, protože já neznám zákon, možná, že ten o účetnictví, jak říkáte, který by byl ku prospěchu občanů.
protože kdyby byly zákony ku prospěchu občanů, tak tu nemáme téměř milion exekucí, nemáme tu exekutorskou lobby a nemáme, kdyby byl pro občany, tak nemohou soudci a státní zástupci obžalovávat tát po v procesech desetiletí občany, zničit jim život, zničit jim zdraví, zničit jim rodinu, zničit jim společenské postavení, zničit jim zaměstnání firmy. To by prostě nešlo ani v této oblasti. Kdyby byly zákony pro lidi, tak tu nemohou podnikat šmejdi. Kdyby byly zákony pro lidi, tak nemůže být dálnice D1 ve stavu, dneska už 6 let, v jakém je, a téměř denně je tam smrtelná havárka, je z toho pořád jenom legrace. Kdyby byly zákony pro lidi, tak nemohou se vystěhovávat z bytu, které si, já nevím, postavili vlastníma rukama, tím narážím na byty OKD. Kdyby byly zákony pro lidi, nemohl by být tunelář Bakala, nemohl by být jeho pomocník Sobotka a další pomocníci, kteří v této zlodějně figurovali. A na co se podíváte, tak tam zlodějna je. Takže já neumím posoudit ten energetický zákon tak, jak byl, já nevím, před rokem 2010, nebo, jo, ale ty velké zlodějny, které se udělaly, tak byly především v zákoně o podporovaných zdrojích, kde se nastavily určité parametry tak, aby prostě tunel mohl proběhnout. A tunel do veřejných financí, prostě to už je taková promakaná praxe a není to jenom v energetice, je to de facto v každém oboru, na který se podíváte, počínaje zdravotnictvím a konče školstvím. Ale já vám řeknu na tu vaši připomínku, jestli můžu ještě. Vy jste řekl, že se máme dobře. Máme se dobře, ale před rokem 89 bylo v Praze víc aut než ve Vídni na počet obyvatel. Jo? Což si myslím, že bychom se už dneska měli mít tak dobře, jak v Rakousku, a nemáme. Já si myslím, že s tím základem, který jsme měli, tak bychom se měli srovnávat se Švýcarskem. Nemůžeme se srovnat. A jestli mi někdo řekne, my se máme líp než v Etiopii, tak to vždycky jako dostanu takový amok, jo? Protože já si myslím, že kdyby zákony nebyly postaveny pro ty tuneláře a šmejdy, tak se tu nerozkradlo ty miliardy, to, kde šáhnete, je 100 miliard v tahu. Kde šáhnete? Počínaje Agrobankou před, já nevím, 20 lety. Takže kdyby to nebylo takto postaveno, tak se to nemohlo rozkrást. A kdyby se to nerozkradlo, tak se tu máme líp než ve Švýcarsku. To je celý. A samozřejmě, že se máme dobře, jo, ve srovnání, já nevím, prosím, s Etiopií, ale přece není možné, aby matka, samoživitelka, pracující, si nemohla dovolit děcka poslat do školní jídelny na oběd. Několik set tisíc takových žen. Prosím? Několik set tisíc takových. Jo, to přece není možné. 4% lidí si nemůžou dovolit pračku a nemůžou si dovolit třídla ženy. Já strašně nemám rád, když někdo čte ty mainstreamový média. Málo se ví o tom, že u nás existují lidi, kteří normálně pracují na celý úvazek a nemůžou si dovolit bydlení. Já jsem bývalý sociální pracovník. Tady od vás 4 kilometry je Pouchovská, kejdu matky Terezy, kde je není 20 lidí, kteří každý den chodí do práce, ale aby mohli spát, tak si musí losovat, jestli se na jeden den dostane postav. A kdykoliv mi někdo řekne, že se máme dobře, nebo že se máme líp, než jsme se měli, tak se mi motivila kudla v kapse. Tak zase máme líp z úředníků na obyvatele, a já si budu tvrdit i politiku, takže jako to je na pohodu. A já to teda ještě doplním, protože se zajímám taky o důchodovou reformu, jo? Protože se musím zajímat, že? Tam, když vezmete tu situaci kolem důchodu, měla takový kontroverzní hovor s nějakým, nebo psání s nějakým člověkem, který kolem této oblasti asi dělal v nějaké komisi a vymýšlel tu reformu, tak berte, že průměrný důchod je, já nevím, 12, 13 tisíc, jestli je to muž nebo žena. Jo. Já jsem se ptala, nepodařilo se mě zjistit, kolik procent těch seniorů, ale starobních důchodců, to je asi 2 miliony 400, dosáhne na ten průměr. Je to jako u průměrné mzdy, že 2/3 nedosáhnou na průměrnou mzdu. Tak, jak říkám, jo. Sociální systém je nastaven tak,
že střední vrstva se zachytí a nižší vrstva propadne. Je to daný už tím, že třeba bezdomovec první, co mu za první den v někde na ulici ukradnou, je občanka a bez občanky se nemůže zachytit v systému. To znamená, že je strašně těžké, aby něco brali. Ty středostarostní lidi, ty berou ty sociální věci, ale ty, kteří jsou na tom nejhůř, včetně těch, toho 1 milionu v exekuci, tak ty se na žádný poplatky nedostanou. O tom bych tady chtěl mluvit, protože nám tady vzniká nová třída, která je prekariat, se jmenuje prekariát a nikdo jí dneska, média jí nevidí, jo, tak ty mainstreamový. Takže třeba konkrétní příklad, jak jste se ptala, je to 14 dní, co jsem se potkal se svým kamarádem, který se mnou dělal sociální práci pro bezdomovce a říkal, člověče, ten můj táta už skoro 30 let, má ten krámek tady v Borohrádku a má tam trafiku a nějaký smíšený zboží. Oni mu teď vypočítali důchod a ten důchod bude 7 500. Já se ho budu muset nabít, jinak skončit na noce hárně. Protože si platím minimální pojištění. Já neuznávám žádný sloupy, prostě uvažujme takto, ale to už by zase, jako, já se potom přihlásím o další slovo. Tak Radek, já bych ještě chtěl teda znát váš názor na to, co vlastně tady udělala nezávislá instituce, která se říká Česká národní banka, která celý ty roky, vlastně místo, aby navyšovala pevnost koruny, tak ji ponižuje. A moje paní mě řekla někdy, že už byla doba, na kterou jsem zapomněl, že byl kurz 16,5 koruny k euru, a kdyby to šlo normálně, podle mě bez jejich zásahu, tak jsme dneska mohli být nějak třeba na kurzu 1:3, 1:5. Takže by se stalo to, že by vlastně automaticky byly ty mzdy, které, když jsou nízké, měly vyšší hodnotu kupní, když by se takhle kazil záměrně kurz k tomu euru. A my jsme pořád na vexláckém kurzu, který vyhlásil Václav Klaus ještě jako federální minister financí, když se přešlo ze socialistického na takzvaný tržní mechanismus bez regulí. Takže ten mafiánský kapitalismus, který tady máme, který jste Barbíte popsala a vy všichni ostatní, si myslím, že má základ v tom, že tady přece nemůže v té zemi existovat instituce, která poškozuje dlouhodobě zájmy České republiky jako takové. A s tím nikdo nic nikdy neudělal, nikdo se proti tomu nebouřil, žádné manifestace nebyly. A řeknu to například, v roce 92 jsme postavili garáž za 40 tisíc a teď se prodává za 400 tisíc. Takže sice nebylo to bankrot ze dne na den, jak v roce 53, ale za těch 25 let se stalo to teď. Je to prostě, to podle mě to je ten zločinecký způsob řízení společnosti, který to tak nějak kombinuje a proto tady mohou být ty lobbysti a všichni ti, kteří to takhle rozdělali. Proto nepřipustí, aby se něco v systému změnilo, protože to je celý systém a to, ta ČNB, vy jste zapomněl na jednu věc, že jedna z prvních bylo, zmizely zlaté rezervy. Kolik tun zlata to bylo? Můžu. Tady je jeden základní problém, a to je úrokový systém a inflace jako taková. Jo, takže v podstatě, když jdeme, já už jsem to tady několikrát opakoval, pokud já jdu do banky si půjčit 1 000 000 korun a ta banka po mně chce 1 400 000 a ta banka z ničeho vytiskne 1 000 000 korun a těch 400 tisíc neexistuje a nikde nevytiskne, tak jsme u principu celého toho zdevštěnského systému, který jsme. Takže prvotní princip je monetární systém, tak jak je nastavený, tam to všechno začíná a tím se musíme zavrát zprvu. Přátelé, já myslím, že to je všechno. Já, když dovolíte, tak bych, určitě, já, když dovolíte, tak bych nejenom jménem svým, ale jménem vás všech, paní Aleně, nejen poděkoval, ale vyjádřil velkou úctu. Já děkuji vám všem. Kteří tady vystupují, dá vám ještěčku, to je tak vám dělá radost. Jo, já si nechám vědět. Já si nechám vědět.